Mám radši filmy. Mám radši kočky. Mám radši světlé oči, protože ty moje jsou tmavé. Promiňte, co jste říkali, já jsem vám vůbec nerozuměla. Vždy pro zdraví. Nekouřil, nepil, tak... Jak to? Chcete mít v novém průkazu stav uvedený? Jenomže se musíme domluvit na nějakých pravidlech, když to chcete bydlet. Vždyť jsi to chtěla ty přece. Já balím koupelnu. Tak já začnu balit své věci. Dobře. To je naše sousedka, paní Svobodová. Dobrý den. Dobré. Mám radši Dickense než Dostojevského. Mám radši sebe milující lidi než sebe milující lidstvo. To já jsem jak ty krávy. Já musím furt něco žrát. Jeď! Pryč! Jedeš! Tohle se tváří tak, že se jí to vůbec nedotklo. Zanovi. Petra. Olga. Mám radši mnoho věcí, které jsem nevyjmenovala. Oproti jiným. Taky nevyjmenovaným. Takový velký chlap a teď se tě vyjde do náruče.